Ahoj, děti. Strana 52, nadepsaná E5, je zakončena pátým cvičením, což je slovní úloha, kterou si myslím, že dokážete vyřešit samostatně. Prosím, přerušte video a za chvíli si porovnáme svá řešení. Tak, hotovo, děkuji. Jdeme porovnávat. Nejdříve jste přečetli zadání cvičení. Přečti, prohlédni si grafické znázornění a úlohu vyřeš. Potom jste četli zadání slovní úlohy. Žáci cvičili v tělocvičně, protože venku bylo chladno. Okolik stupňů Celzia byla teplota v tělocvičně vyšší než venku? Mhm, vzali jste si pravítko. Tak já si ho trošku zkrátím. A potrhli jste si otázku. Máte? No, tak jestli ne, tak jsem zvědavý, jak jste dělali odpověď. Ale dobře, máte to hotový. Tak, co dál? Teďka tady není vůbec, ale vůbec žádný číslo, matematický údaj, takže musíme jít sem do grafického znázornění. Takže v tělocvičně, kolik pak bylo stupňů? Tady máme tělocvičnu, zelená čára jde až sem, takže to je 10, 11, 2, 13, 14, 15 stupňů Celsia, no taky žádný vedro. No, takže si to sem napíšu, ale pozor, jednotky tady nemám dopsané, takže sem dopíšu 15 stupňů Celsia. No a venku, venku tady, Kolik pak to je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 stupňů C. Tak. A co že to mám počítat? Okolik Celzia byla teplota v tělocvičně vyšší než venku? Aha, tenhle, ten rozdíl mezi těmi teplotami. Tak fajn. To zjistím jednoduše, když od větší teploty, od té vyšší teploty, odečtu tu menší nižší. Takže 15 a řádek je dostatečně dlouhý, takže ty stupně Celzia se mi tam vejdou. Stupňů Celzia minus 7, stupňů Celzia rovná se, kolik tam máte? 8 stupňů Celzia. Fajn. No a teďka odpověď. Nejdříve otázku znovu. O kolik stupňů Celsia byla teplota v tělocvičně vyšší než venku? Takže v tělocvičně byla teplota o 8 stupňů Celsia vyšší než venku. Ha! No tak jestli se mi tam vejde všechno. Uvidíme. Vždycky jste přemýšleli, že jo, o tom, jestli se vám to tam vejde. No, ale ta odpověď musí být správná. Takže začínáme v tělocvičně. V předložka na začátku je ty velké písmeno. V. Snažím se neroztahovat. Tělocvičně. s háčkem, měkké I a tady další. Takže tělocvičně. Tělo... Teďka spousta háčků. Tělocvičně. Tělocvičně byla. Tam je tvrdé i. Vždycky se podívejte, jak to slovo je napsané. Byla. Co? Teplota. Teplota. ta o, o kolik? 8 stupňů Celzia, no a místa už tady má málo, jenom to vyšší. Více mě ten sem nevejde. Pozor, tvrdé i a dvě š, vyšší. Vyšší. Tak a tečka a teď jsem zvědavý, co mi řeknou tady řešení. Stupně Celzia jasný, ve výpočtu ano, takhle je to také dobře, ale měl jsem tam dost místa. No a jsem zvědavý na tu odpověď. Tělocvičně byla o 8 stupňů Celzia vyšší teplota. Tak trošku to přeházeli malinko, ale máme to vlastně stejně. No a co vy? Co se vám tam vešlo? Vešlo se vám tam aspoň tohleto? Tak to jsem rád. Gratuluju. No a stránka 52 je za námi.